Tak já vím, že už to není vtipné, ale tak co, tak... Ne, není to vtipné, toto je bílý kůň. Na louce se pase kůň, jakou má kůň barvu? Bílou. Takže Šárka dneska jede jezdit. A proto to vypadá takhle. Vidíte to, jo? Takhle. Ale já jsem koupila dvě nové spirály. Jo, kdybyste nevěděli, tak Jaro mě skvěle poradil. Máme 2 žbírka, ty můžeš jet oběma rukama. A já jedu naraz. oběma. Do pravé si vezmu modré, do levé růžové, nebo podle preferenci si to můžeš otočit. Já vám něco povím. A jedeš. Já vám natočím, kde vám ukážu, jak mě to Jaru předvádí. Berete? No. Víš, ty děláš, jak kdybych nikdy manga nečistila. No hele, ale luxusně, on jsem se na to dneska nachystal. Počkej, já si položím tady pytel a rukavici a ukážu vám, jak to má kvalitní. Tak to je mango a kvalitně je tlustý. A má bílou jenom prdel, takhle. To kdyby uměl, tak si do toho sedne. A pak má, myslím, bílej. Tady má Tady takhle, kousek. tady kousek. A Mangoušku, pak čumáček. mangoušku, ukaž se nám, jo, a čumáček. Ale Tak, jenom čumáček, čumáček. jo, ušít, všecko, hotovo. A co korvínek? Korvínek, ten je taky poměrně kvalitní v módu. Takže ten má hezký čistý čelíčko. Ano, on to má čumáček. Ano. Ale jinak teda taky tu prdel. nezůstal moc pozadu. Ale on má normálně i vocas, i kořen vocasu. A to teda mango tak nemá. No. Asi teda si do toho skoro i sedl. No kdybyste se divili, proč teďka nenatáčíme naše cválací videa, tak je to proto, že korvínek má teďka pauzu. Něco si udělal s nožičkou ve výběhu, natáhl si trochu šlachu, takže má takovej odpočinkovější režim. Nic dramatického. On měl zranění, určitě si pamatujete, když jsme vám točili video, tak je to dlouho 5 let, tak může zhruba být. Tak spíš 3. To jsme tady už 3. rok, holka. A 3 roky v Hrubšicích. 5 let tomu. Počkej, teďka je Korvínovi 10 a stalo se mu to v 5. Tak, před 5 lety si Korvín málem uříz nohu v lese. A pravou zadní prostě šlápl do otokového kanálu a udělal si bolest. Málem si tu nohu uříz, byl na veterině měsíc, pak měsíc stál ještě v boxe a je to podle mě nějaký zranění z té doby, že prostě ta nožička bude nějaká slabší. Takže teď má Petr i Korvín odpočinek, Jaru má taky odpočinek, já jsem měla bolavý záda, takže máme všichni odpočinek. Jediná, kdo maká, je teta Šárka. Šárka jezdí v Drásově, skáče, učí se, udělala ZZVJ, takže každý chvilku tahá pilku a teďka pilu táhne Šárka. Zrovna aspiruje na největší množství pádů za měsíc. Ano, Šárka padá, jezdí strakatýho koně Irona. Petra, trenérka, už se mě směje. Jo. Říká, já se ohlídnu a ty ležíš na zemi, jak to děláš? Říká, no normálně, prostě spadnu a ležím. Takže... Nicméně padám líp a líp, začínám být velmistr pádu. Kdybyste někdo potřebovali jako zhodnotit techniku pádu, přijďte za mnou, já vám řeknu a zjistě na všechny způsoby. Na ruky, na rameno, teď jsem spadla na záda, jako super, jo, vyberete si, nacvičíme to. Vidíte, jako i v našich letech, mladých našich letech, padáme, nebojíme se toho, takže Jaru teďka má trošku volněji. Já jsem udělala zase cvičitelský kurz před tím rokem a nějak jsem prostě dřela celý léto, takže jsem se úplně udřela, takže teď si dávám trochu, moje tělo volá o odpočinku, takže trošku mám pauzičku, ale Drásově pořád trénují děti. A moje tělo volá, a moje tělo táhněte doleva. Táhněte k čertu, vždyť je přetrhnete. No a byli jsme se Šárkou v Praze a s Pavlem a s Petrem. Šárka má Pavla, já mám Petra. Takže by se to nepletlo. Takže jsme byli na akci v Praze, možná vám sem hodím nějaký video, myslela jsem, že z toho nějaký video udělám, ale ještě jsem se k tomu nedostala. Takže tak. Tak mi jdem a já třeba vám něco natočím, jak se Šárce daří čistit manga. Teďka natočím tady 3 prdelky, 1 čistou a 2 špinavé. A jdeme na to. Šárka nacpala seno do výběhu, který jim nosíme. Tak, měli zásobu. A oni se na to šli podívat, jestli jsi to nacpala správně a užírají ti. No, ale proč ubíráte? Tady si berte z vrchu z pytlíku, z toho, z balíku, tam mě to nevadí. Netahejte to z těch pytlů. To je jak nás bolí ruce, když to tam rvem? No to jo, tam je dobrá kočka nahoře na balíku. Je. Ne, ber si to tady z vrchu. Na. Taky, ber si to tady. Na, tady. Ne, nemůžeš si to brát z balíku, že? Moc dobrý.
Dobře jsi to nadspala. No, fakt. Máme hlad, nikam nemůžou být. Když Mango teda vypadá, že asi pukne za chvilku, tak nevím, jestli takhle vypadá hladový kůň. Mám správně růžovou v levé a modrou v pravé, nebo? To je... Počkat, já to musím přehodit, růžovou říkala do pravé, jo? No, ale Tak ladí ti dívejte to... se, dívejte se, jak jedu, jo? Ladí ti to s čepicí a s bundou, takže máš to jako čepici a bundu. Ano, pochopila to Šárka velmi správně. Tak to se u nás čistí koně. Ne, u nás se ne to. Prosím hasiče o nějakou dýchací masku. Hasiči masku. Jak to říkáš? Jsme produktivní nebo efektivní? Nebo produktivně efektivní? Hlavně je to teda blášivý. Není lepší si vyčistit Manga? Ale chtěla jsem mu taky Udělat radost. že ho trochu čistím. Tak jo, to je pravda. Krom toho, pojďte se podívat, Už jdu. čistit Manga, jo. To je jak čistit normálně, dívejte se. Už jdu. To, jako, já to nebudu čistit. No a ještě někdo potká se špinavým koněm, tak řeknou, prostě si ho nevyčistila, tak já ti pošlu fotku, aby si mohla ukázat, jak vypadalo před čištěním. Jo, připomíná mě to zkoušky, kdy, co to znamená, kdy má kuň slámu v ocasu, že je zde líný. Ano, Tak tady bych řekla, co to znamená, že když kůň je nevyčištěný. Že je prostě prase. ten kůň. Ten kůň. Ovšem, tady máme krásnou sponku. Špinavou, hele. Ucho má čistý, Korvín. A taky mu nemůžu vytrhat všetku srst, že? Oko má čistý. Oko má čistý. No to jsme rádi, že má aspoň oko čistý. A uši má čistý. No, na rozdíl od Manga. Auška, Auška má čistý. Pojď sem, pojď ukaž v oko. Ouško, nozdru, pusu, tlamu, hubu. Když tebe dělám srandu, Korvínku, že? Stojím nahoře a dívám se na něho z vrchu. Mlam. Mangoušku, nelíbí se ti to? Tak se neválej. Teď jsem to chtěla říct. Mně se to taky nelíbí. Když se ti to nelíbí, tak si tak neválej. Ukaž oko. Mangoušek má bílý řasy, Korvínek má černý řasy. Korvínek má černý řasy, Mangoušek má bílý řasy. Korvínek má černý čumáček, Mangoušek má růžový čumáček. Máš nějaký říkánkový dneska jako ladění? Čumáček, ukaž čumáček, jaký máš. Podíváme se na čumáček. Podíváme se ti na zoubek. Pojď sem, ukaž mě pusu. No, růžovej, no. Korvínku. Jsem v obklopení čumáčku. No, tak když nejezdím, tak mám čas na blbiny, no. Tak já končím a jdu něco dělat. Tak zdar. Šárce někdo volá. Nejradši pod kočičkou. Tady už je to horší, vím. A za těma ušima to teda nevím, co To ne, jako budeme dělat. za ušima to ne. Musíte jít rychle, aby to z vás opadalo. Kouká. Jako země. Jo, z tebe. No a my budeme Mangouškovi objednávat novou síť. Teďka to tady měřím. Že síť už má nějakou dobu a už je taková ožvejkaná. Už tady jsem to až zpravovala. Tak Mangoušku, bude mít na Vánoce novou síť. Novou síť. Vánoce ráno. Budeš mít dárek, Mango, k Vánocům. Budeš nadšen? Jsi nadšen? Jsi nadšen. Z nové sítě? Zablízej, jestli jsi nadšen. Řekni, jsem nadšen. No on není, on by to žral takhle, jenomže on nemůže žrát seno takhle z vrchu. Ne, on udělá díru a jde úplně až tady na dno, až do toho prachu. A kdyby mohl, tak to žere až odsud a to se to nesmí. Jinak má Mangoušek stále granofit. Stále Já mu tady granofit. přidám trošku bahnofit. Ne. Teď jsem tady zametla. Ježišmarja. Teď tady jsem uklidila. Dívej, jak to tady má hezký. Já tady Že?